Letos máme na jižní Moravě krásný a slunečný podzim. Když do toho trošku zafouká, je ideální počasí na puštění draků. Tak my tady máme dneska drakiádu pro naše děti a děti jako místní, tak samozřejmě přespolní. A co všechno Josefov dělá vlastně pro děti? Tak těch akcí je samozřejmě celá řada, protože radnice má zájem o svoje děti a má zájem samozřejmě o to, aby děti jako budoucnost této obce prostě nějakým způsobem prosperovaly. Takže děláme pro ně spoustu akcí, začíná to za chvíličku nebo za pár dnů mikulášskou besídkou, silvestrovským ohňostrojem a dalšími akcemi pro děti, třeba včetně divadla od Národních umělců z Opavy. A co říkáte na ten dnešek zatím? Tak, sluníčko nám nesvítí, ale vítr trošku fouká, takže draky lítají, všechno je to absolutně v pořádku a děti přišly, což je to nejdůležitější. Jaký je vlastně program celého dne? Program je velmi jednoduchý, dostat draka do vzduchu a udržet ho tam co nejdéle. Samozřejmě za pomoci rodičů a trošku takového nějakého drobného občerstvení, které radnice zajistí. Radnice nezajistila jen občerstvení pro děti i dospělé. Každý, kdo přišel, mohl přijmout skládacího draka jako dar od obce. Děti i rodiče tuto péči rozhodně oceňují. Jak se ti líbí na drakiádě? Jo, je to tady pěkný. A jak to dneska lítá? No, moc to nelítá, musím se ještě víc rozběhnout. Taky jsi pouštěla draka? Jo. A jak ti to šlo? Dobře. Jak moc byl vysoko? Tak trochu. Vítr foukal opravdu jen zlehka, takže k vytvoření vztlakové síly, která by draka dostala do nebes, bylo potřeba pořádně se rozběhnout. Každý to ale řešil po svém. Tak co, jak to dneska lítá? Nefouká moc větr, tak jsme si asi to vzali udíci, aby to, jsme ho dostali výš. No ale teďka vypadá, že letí docela pěkně, takže budeš chodit na draka vždycky s udící? Asi jo. Jak se vám dneska líbí na drakiádě? Jo, dobrý. Líbí se nám hodně, ale náš drak nelítá. A čím to je? No, prostě zkoušíme různé metody, jak to lítat, a prostě to nefunguje. Někteří ani přes veškerou snahu nedostali draka do vzduchu. To ale nevadí, nekonala se žádná soutěž. O tom tato pravidelná podzimní sešlost zkrátka není. Důležité je, že se rodiny z Josefova a okolí sešly a prožili spolu takový krásný den, jakým byla právě letošní drakiáda. A pouštíte taky draka? Ano. A jak vás to baví?